Jo, pošli tam. Mistr z 20, na 20. Sokolák, jo? Tak prosím tě, vzhledem k tomu, jaké vzdálenosti už jsme, my si pána převezmeme za chvíli a bylo by dobré, kdybys přejel k Sokoláku, ať se nemusíme vracet a minimalizujeme riziko. Rozumím, že na druhou stranu Sokolák. Ano, přesně tak. No, lety tenky, jako jo, tady je nebezpečí, že si propadnete. No, chodíte tady po srdečné radě, jako jediný. Vydávali jsme na oznámení, že nám oznámili, když se pohybujete tady po Brněnské radě. Nemůžete, ale, jo? Ale já se cítím obtěžován, dobrý den. Takže pán se cítí obtěžován, určitě, že obtěžujeme, určitě. Víš? Určitě. A porušujete milský princip. No, ale jaký princip porušujeme? Milský princip. Jaký ještě jednou? Milský princip. Milský princip porušujeme, jo? Ale to si dohozejte.